Ty vole. Tak a proti tím útoč, proti tím rojníkům, jo? Vy je musíte skládat. Hraj, hraj! Hraj, hraj! A pojď tu, Mo! A častěji, častěji! A ten hloubku, hloubku víc, Adame, stojíš tam na placáka! Pojď, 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 pojď! Adame, už out. Pojďte 10. Oskare, vracej se, ty máš chytat ciklo. Tady. Hezky. Pojď do fiku. Opro! Doleva! Nebo musíš tam být blíž. Běž k němu blíž. Ty Vojtěs. Nebyl? Sebastiáne, neodbíhej od něj. Musíš tam být blíž. Nebo blíž, nebo nevytlačíš. No. To už byl moc blízko. Jo! Thank you.
nebo ty máš skládat? Ne. Se hýbej, no. A metry už dopředu, kluci, ale musí být. Je tam sám ten Vojta. Dopra... Kubové jsou dobrý. Per! Jo. No. A nebo jsme se. To máš. To tady je. Červo. Pojďte ke Kubovi! Kluci, ale jsou tady sami, potřebujeme nějakou podporu! Máme výhodu! Výhoda! Ale i on nevzadu. Ale výhodu! A zkušená se dala bolet. Jo? Co? Začíná tě to bolet. Jo. Tak on stojíme od něj. Hmm. Každý je svýho hráče, rychle vy... Hele, borci, co tu stojíte, pojďte. Dobrá. Jenom zavřenou stranou, skoro, jenom zavřenou stranou. Nesam.
co? Jirka, jaký odešel? Odešel, protože příkaz. Co, někdo se zranil? Ne, on šel tam ze strany. Proti křídlo, out, tady a útočníci, každý svýho. Nevím. Do skládajícího hráče. Možná, ale Ostelého tam zůstal viset. Ale hezky zkrátili vzdálenost, no. Tak by byli dobře, to bylo super. Smolná série tohle. Můj čas. Kolik to je teďka? Zloveném 5-0. Ne, to já rozumím, ale jak je dobré volmenku? 10 minut? I takhle v těch 20 minutových formátech? Tak. To už v podstatě dneska dohrál. Tak, ještě ne. Se to jít nízko, on je malej, viď? Já mi píta řekl, že to ani nebyla vysoká. Jsem mu chytil, že ho zahrnul. Hezky, dobře. A Leo! Pojď se Leo odvážat, jde do útoku. Pojď, Paťo.
plné 100%. On běží po šiku. Krásu pěkně. To je žár extrémní štěstí. Nemůže ležet na něj! Budu. No a to není jistý. Rejsk. Zjistý. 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 Špatný, jo? Jo, to bylo ještě víc. Jo, tak. Skvěle. To je blbě, no. Tak jak se to zatíží, tak dobrý, ale jak to povolí, tak pak je to... Jako jak seš na tom, no. Radši ne, vy. Ale spíš to nevypadá, spíš to nevypadá. Berte, běž víc zametat, běž víc zametat. Jo, ale Oskara, Zaruška!
Pak už nerostl. Byl za tebou, a ty to vyzvedneš. To je dobré, protože ty Vítka je za tebou, a ty to vyzvedneš. Co chceš to? Tak já jí to tam příště nechám. Petru, jsme povolají už kecat. Myslím, že málo mluvíte, když říkáš. Jestli jako devíč, asi nevím, že zaznáš. Ale to ne! Já bych si dala, že jsem si skončil. Kuj, tam byl prostě balón na zemi. Tam byl balón na zemi a Matým si to byl zde, tak počkal, že ten zbor si vezná to bylo služit. Jo, já nám. A to špíger. A ty vole, to asi jo. S tím by si vole, bojí to zaházeli. No, tak jde zpráno vyjela, který už stojí. Takže asi po number 8 po Kuba, jo? Tak to je vyjela. Já jsem říkal, co máte za... Kámo, ale ty vole, vem si.
Oni prostě zlojí tři za rakve a potom na tam nás půl to jsou prostě tady zjistí. Já nechápu, ač mě nevážím, že ještě pět se hodí. Ale to je čistý. Ale kam jsi úplně zatočil? A ono je to čistý. No vidíš, kámo, on to prostě vezme ten Marek hned složí. No, ale je to něco. Pojďte, pojďte, pojďte. Hej, nehrál tady ten celkou tu akademii toho prváku. Je to automat. Jak jsme za to nehrál, já nevím. Jo, jak jsme obrazili naše bečka. Ano, co tohle nebylo čisté. Pojďte, kluci, Matěj, prosím tě tady, ale nechal, kdyby překopával. Matěj, vypočal takhle. Pojď, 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 pojď! Toto ho neslyší, ten ho neslyší. Marek, Marek, prosím. Štěstný, Marek si vždycky kulek, ne? Potom tam pojďte. No, teď on tak jako to mě. A to si na trošku. A tak jako na ty rodiny. Ale on na jednu nohu. Ano, to je robot. Já mám, proč mu to, proč to bere? Já chytám o to, aby to čistil, ne? Aby to rozazoval. No, tak on je menší než Marek. Pravá, pravá, pravá! Pojď to, páčo. Ažo, pojď, kdo se vědět tam? Ty krvá kroloka. Ať ho odvalí? Odval jsem. Tak to tam toho hrali. Jsem tam, ale jsem tam. Co tam jsem toho? Co nebylo? No, on my balls, guys. Mám z toho půjdu. To je třeba po druhý dvě, co jsem viděl, aby někdo jako další to. Ještě dvě za hru. Dvě za hru. Nice. Ale kámo, ta nice. Ta to tam byla fakt jakože opravdě. To je zadovka? No, no to jo, to je. A to je pětka? Já jsem udělal, kdyby to spadlo. Kecáš. Pětka. No já už to vidím, že jestli řečně položíš jen pětku, tak on si na hypor položím taky. Není už to 5 minut, nebo jak to dá? Tam jenom na tu lekci. Pojď, pojď. Máme výhodu. Oni kámo. Já bych to prostě. Tak to skočí, ne, rybičku prostě. A to jsme rychle desítka skočí prostě. Oni byli, oni nebyli vzadu. A to jsme ho skočí. Ať to potřeš prostě proskočí, kámo. Nice. Já se nevím, co. To je možná, že. Já bych nikde místo. Let's go!
pohodě? Ani pravá, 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 ještě. Ty jo, teď je to samotá. To je hřiště, jo? Leo, ještě pohyb nějaký, prosím tě. Do mého baťohu. Ten mám tamhle u plotu, je. Mám v něm zelenou flašku. Roztáhněte to sem! Ale ne! Ale hned! Hezká skládka, Jachime! Jo, Patriku! Paťo! Zaber! A pojď! Pojď s ním! Ale do tohle není skládka! Hej, trojice! Tohle je špatný! Hned, hned, hned!